Vážená dámy a pánové, já vás jdu seznámit s naším stanoviskem k tomuto zákonu, který svým způsobem hýbe emocemi části veřejnosti. Apeloval bych na vás, protože jsem přece jenom sněmovna, abychom se chovali racionálně a nikoliv jako děti. Všichni, jak tady sedíme, jsme zajisté proti týrání, zejména teda rodu homo sapiens, ale případně i zvířat, to nikdo nezpochybňuje, ale výsledkem našeho konání by mělo být nějaké dobro a nikoliv marketingové triky. Pakliže zakážeme chov klecových slepic v České republice, nestane se nic jiného, než že naše supermarkety budou plné klecovými vejci z Litvy a dalších zemí, kde je klecový chov z Polska, kde je povolen. Nestane se nic jiného a jenom zlikvidujeme české drůbežáře. Toto my v žádném případě podporovat nemůžeme a taky nechceme. Bez ohledu na to, že kdyby ty vajíčka, ještě druhá věc, že se s tím obrovsky podvádí, že na tom vajíčku to moc není vidět, odkud, kde bylo počato, o tom už jsem tady mluvil, to konec konců není vidět ani třeba na nás poslancích, kde jsme byli počati, jo? Ale ty podvody, které se s tím dějí, jsou jasné, protože pak je také otázka, kolik obyvatel si chce kupovat vajíčko za 15 korun, kolik za 17 a tak dále. Já sám za sebe preferuji vajíčka z volného chovu. Když na to budeme dělat kampaň, jsem velice pro, ať čím více lidí toto bude činit, čím více firem, tím se ta věc plynule zlepší, ale odmítám likvidovat teďka na nějaký pokyn aktivistů české drůbežáře a podporovat klecové chovy z Lotyšska, Polska a dalších zemí. Když jsme podobně emotivně, když to budeme přistupovat, tak já vám už jsem tady myslím říkal, že moje tchýně a dcerka mají volný chov slepic, malinký, měli 45 slepiček. No a asi před týdnem se stalo, že tam je automatické odevírání a zavírání a kuna, přestože je noční zvíře, vychytrale čekala až na ranní rozbřesk, až se otevře ten chov a 25 slepičkám ukousla hlavu a ani jednu si neodnesla. To je taky velice negativní věc ve volném chovu a třeba moji dceru to poměrně dost zasáhlo a určitě by se dokázali zbudit obrovské emoce na to, jak je to špatné a jak jsou kuny zlá zvířata, měli bychom je třeba nějak hubit, aby jsme ty slepičky chránili a podobně a jistě by se na to dokázalo sehnat dostatek aktivistů, kteří by tady na náměstí poskakovali, aby zachránili slepičku proti tak zlému zvířeti, které to ani nejí a jenom z nějaké své jaksi loveckého pudu tady někomu ukousne hlavičku. Takže je to úplně podobná věc, ale abych se vrátil k meritu věci, skutečně nemůžeme dopustit to, že zlikvidujeme české drůbežáře a budeme mít plné supermarkety cizích klecových vajec. To žádný smysl nedává a myslím, že ani nikdo z vás to nemůže podpořit, aniž by se styděl. Děkuju.